Zdravím všechny na především ty, co se dívá na tohle devlog, moje jméno je Hannes a s radostí vám můžu oznámit, že od úterý budou zase o něco kvalitnější devlogy. Teďka nemyslím po stránce editu, teďka myslím, já už nebudu mít tuhle kamerku, respektive začnu točit na GoPro, který mi tady rok a čtvrt leželo jen tak na poličce. A proč až v úterý? Protože mně přijde jakoby nástavec na stativ, na kterém teďka vlastně natáčím. Já vám to klidně ukážu, pokud se mi to podaří nějakým šetrným způsobem odmontovat, že jo? Jde to. Každopádně, co plánuju teďka, je jít natočit Super Meat Boy. A nebojte se, už se to nebude kývat, prosím. Kývate. Tak, na tomhle stativku vyjde, tady to je ta stativová hlavice, na kterou samozřejmě GoPro normálně nemá nástavec, takže já měl vlastně za úkol najít jak nástavec, tak ještě jakoby kryt, takový rámeček, na který by se to GoPro mohlo uchytit. Každopádně, teda teďka jdu dotočit sérii Super Meat Boye, nemyslím tu s Tomem, myslím tu klasickou mim single player a celkově takhle prostě. A potom bych možná šel dát stream na ten nový kanál, který chystám, kam budu točit Minecraft. Já vím, zní to divně, že budu já točit Minecraft, ale ta hra mě baví, ale nechci točit k sobě na kanál, protože nechci mít svoji fanbase vybudovanou na základě nějakých děcek Minecraftových. A proto s kamošem Tronem, který taky hraje Minecraft, ale nenatáčí to na svůj kanál, si založíme kanálek, přímo na to dělaný. Takže asi budu dělat grafiku dneska na streamu, pak se uvidí. Každopádně teďka mám teda plány jasný a o víkendu musím zmáknout dvě recenze na Switch a na GPD Win PC. Takže to mám jako docela co dělat, protože recenze se fakt jako nedařej. Nerad dělám recenze, já je neumím psát. Nice, tady teďka čtu. Ty vole, pojď. Video. 3 měsíce starý video, kámo. Z Chicken Horse. A teď tady prostě čtu. Kopíruješ Jirku Krále. Podívejte se na to. Šimon 98. Kámo, proč je takovýhle lidi sledujou? Nebo doufám, že ne. Zaostři. Hodná kamerka. Kámo, už nesteru ty jebanky. No, každopádně já jdu teda na to. Jo. Vlastně už jsem to tady mohl umočit, protože stejně to jenom vokecavám a nemám tu cenu. Ale teď mě napadlo, že bychom si mohli zase přečíst nějaký vaše komentáře, takže napište do komentářů nějakou otázku, kterou na mě máte a já všechny otázky, které tam budou do zítřka a budou dávat smysl, tak všechny přečtu v dalším videu, jo? Takže pokud máte nějakou smysluplnou otázku, napište ji do komentářů. Takže jo, po 3 hodinách editu, renderu a uploadu to video za chvilku bude na YouTube. Takže můžu jít konečně streamovat, momentálně 8:45. A teď jsem byl krásným, prostě teď jsem byl svědkem zabanování jednoho youtubera. Je to strašně super pocit, protože ty moderátoři byli takový kriplové, že prostě si stěžovali, že ať toho nechám. Takhle, uvedla se situace. Jeden kokůtek jménem, ty ani nevím, jak se jmenuje, něco na M. Tak prostě streamoval na YouTube Deadpoola, což stejný já jsem dělal asi před rokem a dostal jsem za to ban na kanál. A já jsem tam prostě hezky napsal, že bacha na to, můžeš dostat ban a pravděpodobně ho jí dostaneš. Ale ne, Mori to neřešil, on říká, že snad ne, snad žádný ban nebude. No, moderátoři se na mě pustili jakože, kámo, vypadni odsaď, jestli se tady něco nelíbí, tak běž pryč. Já jsem tam normálně varoval, že ten stream může kdokoliv nahlásit. A vlastně ani nebylo třeba, stalo se úplně to stejné, co v mém případě během streamu, tam naskočilo logo YouTube, což znamená, že je kanál, myslím, že na měsíc zabanovaný. Takže jo, a už nebude moct jít pod křídla nějakýho partnershipu. Takže pokud na tohle koukáš, nevím, jak se jmenuješ, ale je to úplně ukradený, pokud na to koukáš,
teď ti doporučuju, pokud chceš někdy díky YouTube vydělávat, založ si nový kanál, protože už to nebude možný, protože máš na něm napsaný jeden copyright strike, což prostě se zdat YouTube asi prej nevymaže, nebo já nevím. Ale to byl tak super pocit, jak tam naskočila ta obrazovka, že jo kámo, blbečci nedali na moji radu, takže jsem jim to vymstil, jo? Dostal jsem bany na dva kanály za to, že jsem tam psal tuhle tu realitu a kdo brečí teď? Mají do toho kanálu. No nic, já jsem vlastně teďka vysprchovat, to mě fakt udělalo radost. Jsem škodnul, kdyby hajzla, tak co už, jako prostě jsem já. A pak budu streamovat a dělat grafiku na nový kanál. Na Minecraft videa, jo. Slyšíte o tom dobře, nebojte se. Nebudu to točit na hlavní kanál, proto zakládám ten nový kanál, kam budu točit na plus kávu, no dozvíte se o tom ještě na hlavním kanále a celkově na tomhle. Takže já jsem vykopaný, a mluvící vlastně, že to nějak neřešte. Každopádně momentálně jdu teda streamovat, sice jo, je 4:10, ale tak co, takový hodinkový stream bychom mohli dát. A docela se na to těším, protože budeme dělat grafiku, což jsem hodně dlouho nedělal. Za chvilinku je 11:30, já mám odstreamováno, byl to strašně super stream, bylo tam rekordních 350 lidí, což je co říct na tom, že to byl stream vlastně o grafice. Zajímalo by mě, kolik by tam přišlo lidí, kdybych třeba streamoval skate. To by bylo zajímavý. No, každopádně, já se tam loučím pro dnešek. Vydrž to do úterý, v úterý budou konečně zase kvalitní vlogy. Mně to nestojí za to se s tím vyhrát, protože jak to říct, prostě ty vlogy jsou pro mě teďka strašně druhořadý, ale určitě to tak do budoucna nebude, jakmile budu točit na GoPro, tak to bude strašně moc super a budu to prostě točit hezky a krásně a budu dělat prostředí. Jinak tady čekají blindboxy, zítra budu točit asi Sims nějaký, uvidím, ale zítra hlavně musím svrknout recenzi na Switch a na GPDčko, uvidím, jak se mi to vlastně celý podaří. Každopádně, já se vám loučím, uvidíme se zítra a zatím čahoj.